Obec Zbraslav leží západně od Brna, asi 8 km jihovýchodně od Velké Býteše v nadmořské výšce 445 metrů. Obec je velmi stará a jako jedna z mála obcí náležela skoro od počátku dvěma pánům. Kostel svatého Jiljí je postaven na místě obezděného bývalého hřbitova na zvýšené ostrožně uprostřed obce. Kostel je barokně přestavěn, v presbytáři a zakristii je zachována gotická klenba. V nedávné době byl proveden dendrochronologický výzkum zbytků dřevěného lešení z klenby kostela. Doba výstavby kostela byla určena na rok 1240. Časová shoda s držením Zbraslavi Gerhardem ze Zbraslavi, výstavby nedaleko od obce umístěného hradu a logicky předpokládaného dvorce na západní plošině u kostela je více než pravděpodobná. Zašlou slávu Zbraslavi už připomíná jenom kostel, i když barokně přestavěný, pouze z několika zbytky původních kamenných prvků. Předpokládaný dvorec u kostela zcela zmizel pod novou zástavbou a terénními úpravami. Více než 2 kilometry východně od Zbraslavi, na mírně klesajícím konci ostrožně nad údolím potoka Bílá voda, se nacházejí reliefní zbytky opevněného sídla. V terénu jsou dobře viditelné příkopy určující tvar a uspořádání hradu. Lokalitu lze téměř s jistotou ztotožnit s hradem významného rodu, z něhož vyšli páni z Kunštátu, Střílek a Obřan. Po Zbraslavi se píše první známý člen rodu Gerhard nebo Herald v letech 1222 až 1240. Roku 1236 je uváděn jako purkrabí na hradě v Olomouci. Jeho synové Kuna, Smil a Boček zastávali významné moravské zemské úřady a byli významnými fundátory klášterů Vežďáře nad Sázavou a Vízovici. Kuna po založení hradu Kunštát se stává prvním pánem rodu kunštátského, ze kterého pochází český král Jiřík z Poděbrad a Kunštátu. Na Zbraslavi zůstává méně významný čtvrtý syn Mikul, jehož potomci se zde uvádějí ještě ve 14. století.
Šíjový příkop mezi dvěma valy odděluje předpolí od obdélného předhradí, které na východě přechází v okružní val obytného jádra. Kolem něho obíhá také příkop, který na Opiši mizí. Kromě výrazné sníženiny na jihovýchodě jádra nejsou viditelné žádné stopy po zástavbě. Nicméně kamenná suť na krajích a svazích jádra značí, že pochází z rozpadlého nebo rozebraného zdiva. Archeologický výzkum by jistě napověděl více. Je ale také viditelný nedokončený překop východní šíje v místě, kde je hrad z údolí nejpřístupnější. Naskýtá se otázka, proč nebyl dokončen. Byl to nedostatek peněz syna Mikula, který na Zbraslavi zůstal? Nebo záměr hrad opustit? A tudíž by další zlepšování obrany schopností bylo zbytečné. Tato možnost je pravděpodobnější. Uvážíme-li zřejmé umístění dvorce u kostela. Bylo to pro málo významnou Mikulovu větev rodu jistě pohodlnější a levnější způsob života, zvolit pobyt uprostřed vsi. Z hradu zůstaly jen reliéfní prvky v terénu, archeologický průzkum vůbec neproběhl a tak jen zbytky valů a příkopů značí místo hradu pánů ze Zbraslavi.